Teoreticky... No, by som tam možná dolik netlačil, nebo chceš tam jít? Vůbec, či? Ne? Já mám ještě drona. Počkej, já pustím dron. Podej. Jo. OK. Já jsem mohl lahnout, či ty doduješ. No, oni to asi se... To je můj tady. Dostal hlavu. Dostal hlavu. Dobře. Já ho dorazím. Pojďme. Tak, je dorazím, se nemohu jít. Tam je někde. Dostal hlavu aj ten, ty vole. Dobre, zničil to. Dostal hlavu aj ten na tej jednotke červené, hej? Zvedal ho tam. Jo, to je jasné. Poďte. Dostal znova do armoru. Šťastný pes. Bacha, tady leží, myslím. Na dvojce. Co se mi to zdá? Tamhle. Šel dovnitř? Jo, barák. Jeden leží. V platu. Dozadu sniper. Asi naspäť. Jo. A? Ja patrím. A Dozadu. Máme do piče, asi na druhú stranu. Sniper. Poď. Dá je to. Běžím. Sniper pozeral z okna, z dola. Vytovať si tam. Pod nami očujem behať, kámo. Myslím, že tady někdo. Jeden. Druhý. Ležím. Šas, pačujem. Pasu. Okej. Vyhnuť, to je armor pláty. A to máš které? 5 plátov, máš dosť? Keď přidáš? A tu sú ešte nejaké? Tu, presne na mne, poď. Aha. Jo, jsem full. No tu bol sniper niekde, čo po mne pozeral, keď som išiel do piče na paravonáračky. Potom ešte zadok ešte teoreticky, či tu niekto nebehá. No jasné, koľko za nami, kámo. Koľko ti vyjebaný sniper tam za mnou. Dobrý, číslo? 120. Kámo, za nami je sniper. Pozeraj tu. Dostal. Je krek? Dostal hlavu. Ještě tam běží druhý někde. Jo, je tady u nás. Dostal bomby. Pode mnou. OK, healujem. Čau. Jo, piči, no. Musím nabiť, kámo. Kde je? Marčím mi ho, budeš. Tady 150 tady někde. No, já už tady asi. Vyběhneme to? Kurva, nevyběhneme. Běž. A jo, kurva. To nejde, do piči. Dobrý. Kurva, hodí mě ruka. Bach, auto. Dostal na jednotky. Komu do piče. Běžím. Spremnou nokul, ale neviem či udělal. Bacha na kemperov jak prasa. To by som išiel na karem. To baráku je. Viděl jsem tečku. Jo, tam sedí. Zadok pozerám. Tu to behal typek. Dostal hlavu, kámo. Keby si tu stál nemrtvý. Tu stojí pri mne pol metra. Tu stále jak úplný kokot, kámo. Dostal takú hlavu. Za nami, poďme za nami. Stade sme išli my. Dostal typek do armoru, červeným. Pek? Nok. Ďalší nad ním, pol metra. Bacha, háže sa viac, typek. Další krek. Káu, krek. To je dobrý smoke. Môžeme teoreticky aj použiť. Mysleli? Barák sa im moc nechce ísť, no. Máš dosť? Keričky vydačo? Mám 8. Nemám. Ale budem mít tady. Jdu to? Dobrý, už mám 6. To nás vytlačí tady to není dobré. Musíme ísť niekde k ním, no, do píči. Nabíjam smoke. Toto chá zľava asi pre istotu, také jamy sú tu. Sa dá cez jamy ísť, tuto naľavo. Aha. Ja sa napokal lahnu teoreticky. Počkaj, ešte môžu pustiť dron? No jasne. Kde je typ?
Tak, či je. Dostal do armoru. Skvája tam boli, tam ležel na chvíle, tu išiel do píči. Mali teraz, to si spraví, správa. Dobrá. Ja, nepočkajú, to správa asi viac. Aha. Niekto bude určite, bacha. Veš, mám detektor. Máme to chvíľko počkal možno. Jo, máme čas. Pozerám napravo, hej? V baráku bude ešte sedieť určite niekto. Nejaký sterilby za barákom, tuto na jednotke červenej. Naľavo od teba. Je Timo ešte. Vzadu jsem viděl někoho. 210. Dobieha pred nami Kikrik. Dvaja. Dostal do armoru. Ale baráku pred nami. Baráku pred nami. Pozerám. Dostal hlavu jak piča. Často tlačí. Práva opatrne. Kraušuť jedne. Dostáva. Dostal hlavu v tom baráku, no len to nestačí. Počkej, mám detektor. Aj on má. Je to. Napravo. Kde? V baráku je už. Napravo stelbiť a kde? Ale aj vlevo je pořád. No. To za chvíľku přeskočí tady tam plotek. Možné, ale napravo nebyli. Teď je před nama. Auto sebou. Kurva. Najebaný jak pičaj, kámo. Nepreskočte. Platu. Jak pozerám. Zabijam. Ide, volí, ja říkám blok. Na toho čo je že som sám safe. Asi, není. Jsem mrtvej, vole, ne? Neviem. Vidíš to Čo tebe, kokos? Dobre, ty kokos. To boli čo?